dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji uctivě. Děkuji uctivě, dámy a pánové, dobrý večer. Musím říct, že dneska mě úplně fascinovalo, když jsem četl v novinách, že u nás studenti dovedou vynaložit ohromný úsilí a píly, aby zabránili tomu, že jejich opisování práce se neprozradí. To mám, znáte, tu aferu se vyšetřuje furt, kdo kde obsal jakou práci. A tak ty studenti prý se dneska velmi sofistikovaně zaobírají tím, jak to obsat, ale přitom, aby se na to nepřišlo. A jeden z oblíbených receptů je, že to pošlou na ten program, který to umí jaksi rozlišit, a když on to nepozná v rámci těch změn, tak je to dobrý. A nejosvědčenější prý je přeložit něco z angličtiny do češtiny, je pokoj. Jako děsí mě to proto, že to bylo v komunismu jaksi legitimní, protože to, co jsme se učili, mi byla z velké části lež. Ne ve všech oborech, ale z velké části. A celý ten systém byl člověku odporný, tak se snažil dělat, že ho nemá. Ale dneska já to vlastně nejsem schopný pochopit, že má někdo pořád, ještě 30 let po všem, pocit, že jenom tu školu nějak splní a pak už je to všechno jedno. Ono totiž, ty vědomosti, to vzdělání je nejcennější majetek, který člověk má, i proto, že to je jediný kapitál, který si může vzít všude sebou. Ale všiml jsem si, že lidi dokonce vymýšlejí, jak u maturity být spojený s kamarádem, vysílačkou a tak dále. Dávají tomu ohromný čas, ohromný úsilí. Mělo by být úkolem našeho školství, je vidět, že se to zatím nedaří, vysvětlit mladým studentům, malým žákům, že být za blba je opravdu ostuda.